jsem Maki a vítám vás dneska u dalšího dílu. Omlouvám se, natáčím to hned po sobě. Ale teďka 14 dní nebudu natáčet, takže musím. Ale jdem se zase pustit do pramatky, jsem takrát v laboratoři, už jsem si navlíkla ten svůj skafandr. A doufám, že mě zase nezabije, takže začneme na ní pomalu. Jednou se s ní pokecáme, pak do ní budeme útočit, pak se koukne do nějakých těch dveří, co tam jsou a uvidíme, co bude dál. Šmoulinka ta nám jde pomalu. Škytku jsem zase naučila povel, takže už jsme na stejné úrovni, co jsme předtím byli. Tohle už můžu klid, jsme se mohli najíst, nevadí, a mohli jsme jít i na záchod, to taky nevadí. Vůbec to nevadí. Tady si určitě něco seberem a mě strašně láká tato kytka. Tu můžu jenom prohlédnout, tu si nemůžu jako vzít, pokud se štípnout. Proč tohle to nejde? Pokud se štípnout. Oh, ale koukejte, ale tady jsou i dva druhy, vidíte to tady a tady? Hustý. No tak to jdem zkusit vzít. A doufám, že jsme to vzali, ale trošku jako by mě zajímalo, kde to je. Možná bude ten zhluk. Nevím, no, není to tady. Mohla jsem si dojít na záchod, nevadí. Jdem použít zase magnetickou kartu. Ukáže se nám pramatka, super, pokusit se komunikovat, pokecáme si, urychlíme to, a co s tím tady nes... Víte, co chci říct? A pokusit se bojovat. Doufám, že mě teďka prosím nezabije. To už je špatný. Já tady nemůžu nic použít. Sakra, já ji musím nejdřív zabít, jo. Radši byste proti ní neměli bojovat sami. Teď můžete pomoci analyzovat chemikály, vytvořit vakcínu, naučkujte se a nevyber další simíky, aby vám mohli bojovat proti pramace rostlin. To je jako fakt. OK. Ale nejdřív jdu na záchod. Protože potřebuju na záchod. A já nevidím záchod. Už ho vidím. Běž na záchod, to urychlíme. Tak jdem teda zkusit někoho naverbovat. A potřebuji vakcínu. Že udělám tu vakcínu? Teď můžete pomocí analyzátoru chemikálí vytvořit vakcínu. Jasně, to udělám tady. Jedno prazvláštní ovoce a pět shluků. OK, není problém. Aha. Dobře, jsem praskl ten. No, tady si dáme pečovat a dá nám to ovoce. Běž na ten záchod, ježiš, ona se táhne. Jo, ona chodí tou divnou kryploidní. Ne, nechodí. Divný. Chápu, mám i hlad. Dáme si tady banán a jednu třešeň. No, prčit. No, nevadí. A dáme skenovat tady třeba. K nám dá to jasný ovoce, sklidit prazvláštní ovoce. Sakra, tady nějaká bouřka. Doufám, že to do mě netřískne, to bych byla dost nerada. No, kdo to taky ne, že jo? Jasně, jeden zhluk, druhý, třetí. Čtvrtý a pátý, všechny je hezky ven. Jdem zase sem a jdem udělat, vytvořit experimentální vakcínu. Jo, zase se mi tam ukázala ta kytka. To je tak hnusný. Si vemte, že byste byli na záchodě, stali a nejenom by vám takhle vyrostla tam taková ta hnusná kytka. Přesně tahle, co tam byla. Tak jo, tady to zase bude chvilku trvat, nevadí, počkáme si. Dobře, udělali jsme teda vakcínu a prý máme použít na simíkách, které jsou nakažení, takže musíme do města, třeba klidně do toho baru, ať se trošku bavíme. A určitě tam někdo půjde takovou tou kryploidní chůzí. Ha, zastavit infekci, jasně, takže jich tady bude chodit asi hodně.
A všechny bolí hlava. A budeš chodit jako cripple? Nebudeš? Ne? Škoda. Jdem někoho najít. To bych nechtěla, aby mi to rostlo i takhle na zahradě. Nechodíte tady trochu divně, prosím. Chodí normálně. Vypadá to strašně divně, že tam tancuju s tím letím na sobě, jo, ale necháme jí v tom. Nechcete se nakazit třeba? Nebo tak? Ne? Já bych celkem chtěla, abyste se nakazili. Nadejchejte se něčeho a choďte jako vocasníci. Slaknout si ochranný oblek. Doufám, že tak nebudu chodit jako já. Myslím jako ten cripple. A nikdo tady takhle nechodí, to je blbý. A nedá se tady ještě u něj něco koupit? Vyšetřovat ve stranu, ptat se na spory, mluvit, tajná nabídka. To už oboje dvoje mám. Prej nic. Nechodíte tady jako vocasníci, prosím. Si budu chvilku hledat a pak se k vám vrátím. Ha! Lidi, našla jsem člověka, který je nakažený. Zkusit promluvit? Otestovat? Zkusíme nejdřív promluvit, a to nevypadá pak divně, jo. Než oni dělají, prostě to vypadá jak zombík, prostě jak zombík. Otestovat, jak šup, utíkej. Ježišmarja, kde seš? Jasně, vůbec nereaguje, jasně. Otestovat. Pomůže to? Vypadá to, že vakcína vyvolala určité reakci, ale infekce plné. Pokračujte v testování vakcín na dalších posledních simíkách, ale já už jí víc nemám. Jako vážně? Já ji musím jít dělat znova? Ne, to už nechci. Jdem domů se vykoupat. O oh, bože, to bude nadlouho. No nevadí. Nevadí, nevadí. Třeba příště to vyjde. A takový to, uděláte si vakcínu a na někoho to zkusíte, ale ztratíte ji v podstatě. Se jdem vykoupat a jdem spát. A dneska máme neděli, takže zkusíme jít bojovat proti té matce, nebo zkusíme někoho naverbovat, sice nevím jak, ale zkusíme to. Máme tady to zase ráno, dneska si uděláme jako pohodový den, zkusíme někoho naverbovat, zkusila bych to u věců možná, sice nevím jak, ale zkusíme to. A jinak asi nic bych řekla, tady si vezmeme ovoce, takže dáme pečovat. A pak budeme zase skenovat. A dáme si protilátku. Sklidit. Ovoce. Yes, půjdem na záchod. Jdem na záchod a jdem asi za věcema. To bude asi nejlepší nápad, si myslím. Teda, myslím si to. Tak jdeme hezky do knihovny a zkusíme se tam s někým pokecat, někoho naverbovat. Sice si myslím, že to asi nevíde, ale proč jsou tady všichni v obli? No, třeba to bude. Zkusíme to. Tady pokecat s první adeptkou. Nějaká vakcína proti živěci pracují. Slyšela jsem, že jasný. Se někoho posílíte nebo proti prvnou rostlinu, načkejte ho nejdřív vakcíně proti infekci.
Má, kolik jich mám dělat? Tak já jdu teda do laboratoře, jdu dělat vakcínu a pak jdu někoho naverbovat. Ježišmarja, to bude zase nadlouho. A samozřejmě sama tam nejdu, ať to sežere někoho jiného a ne mě. Už jsme se ponaučili z minulého. Takže si tady jdem tady pečovat, taky pečovat, tady si jdem skenovat, tady to sklidíme, urychlíme to. A zase nám tady jede bouřka, to je nějaká skrz to, co jsem vypustila. Velmi se omlouvám, ale jinak to nešlo. Jdem sem. Se mi to hezky otevře, jasný, a jdem dělat, vytvořit experimentální vakcínu. Zkusíme, chtěla bych naverbovat tak dva. Jenom to zkusíme, jo. Ne, že to uděláme. Ale já nevím, kolik máme těch vzorků, nebo těch kravin. Tady máme dvě ty. Aha. Už to máme, můžu ještě jednou? Jasný. Experimentální vakcína. Oh, to je tady. Chybí mi asi hluk, bych řekla. Dobře, tak máme teda dvě. Jdem zase do knihovny naverbovat někoho. A doufám, že už to bude všechno. Dobře, jsme zase v knihovně. Jasný, tady máme nějakýho kluka. Dáme se přátelsky se představit, mluvit o Strangeville. Snad do toho půjde. Tohle šílenství. Testuji experimentální vakcínu na všechny posedlujících, jestli nahoru bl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 
Tak to nevím, jestli do toho půjde. No, zkusíme to. Zkusíme to. Dáme se s ním jako trošku pokecáme. Ježišmarja, já zase potřebuju... O! Tady jsou posedlí. Je... Vojda. Musíme zase experimentálně ji použít na někoho. To vypadá tak divně. No, doufám, že to bude fungovat. O, že by? Určitě další prosedlých simíků a sledujte její účinky. A, tak to prý nepomohlo, jo? Chceš mi říct? Tak jdem sem. Jako já jich... To je prostě blbý, že jich potřebujete hodně. Asi se na ně vykašlu a půjdu za pramatkou sama. Vraťte se do tajné... Heureka! Vypadá to, že vakcína izolovaná infekce. Vraťte se do tajné lab pomocí analýzy chemické vakcínu proti infekci. No, to zase tam mám jít. Lidi, to je strašně nadlouho. Hrozný. Tak se tam jdem vrátit, vytvořit vakcínu a pak se do toho pustíme. Máme 3 vakcíny udělaný a jedeme domů. Sice dneska mám jít do práce, ale zjevně asi do práce nepůjdu, protože to nezvládnu. Ale máme 3 vakcíny, takže jdem... Nebo takhle, nejdeme teďka. Jdem se nejdřív vyspat a najíst. A vykoupat. Trošku jsme prospali půlku dne, ale to nevadí. Mně teda to nevadí, takže takhle. Dáme si oběd, vykoupeme se a budeme zkusit někoho naverbovat. Tady jsme to trochu posunuli, nevadí. Budeme někoho naverbovat. Ale i když to si možná necháme na příště. Aby jsme tam zase něco měli. Hold, je to prostě na další, no. Na další díly. Na další lokty. Já už miluji taky kraviny. No, já to tady asi ukončím, protože
udělali jsme toho hodně, nebo takhle, hodně toho po nás chtěli a velkou část jsme udělali, takže si myslím, že jsme pokročili. V příštím díle teda konečně naverbujem někoho a snad se brzy už do té matky pustíme. A ne sami. Takže se mějte krásně a ahoj!